Ahoj a dobrý den. Já jsem Michal a díky Ladislavu Ziborovi je mým nejproslulejším životním počinem, že jsem nedošel do Říma. Zde je zápisník z cest, ve kterém je řada zajímavostí o tom, jaké to je putovat s Ladislavem Ziborou. Protože jsem dosud jediný, kdo s ním sdílel část jeho pouti, tak jsem tedy kamarádovi Ladislavovi, který slibuje, že každého urazí rovným dílem, přislíbil, že přijdu na křest jeho knihy o pouti do Jeruzaléma a tam urazím já jeho. Pokud tě tedy zajímá, proč se s Ladislavem nedá na cestě vydržet, přijď se podívat na jeho stand-up show a křest jeho knihy 40 dní pěšky do Jeruzaléma. 2. listopadu v Praze, 4. listopadu v Brně a 11. listopadu v Českých Budějovicích.